Dnes jsme se sešli v obřadní síni Líšeňského zámku, kde oceňujeme nejlepší žáky líšeňských škol. Mám radost, že pozvání na tuto akci přijal i senátor Jiří Dušek, který nás poctil svou přítomností a dětem předal malé dárky. Za základní školu Novolíšeňská byli nominováni tito žáci. Viktorka Kosíková, žákyně 7. ročníku, Jan Soukup, žák 7. ročníku a Klára Osičková, žákyně 9. ročníku. Základní škola Horníkova nominovala Matyáše Bůbelu z 5. ročníku, Navrkalovou Nelu z 5. ročníku a Adélu Coufalovou z 9. ročníku. Filip Boháček z 9. ročníku základní školy Masarova spolu s Adamem Bříhou z 5. ročníku a Miroslavem Neumannem z 9. ročníku. Škola Holcova se rozhodla nominovat Alžbětu Bodovou z 9. ročníku, Tadeáše Doleží také z 9. ročníku a Michálu Mrázovou ze 7. ročníku. Těší mě, že za přítomnosti ředitelů školek a škol jsem dnes mohla ocenit i vybrané pedagogy. Za mateřskou školu Nekleš je to Jitka Svobodová, za základní školu Novolíšenská paní Jana Šitásová, za základní školu Horníkova paní Lída Čoupková, za základní školu Holcova Alena Gregorová a za základní školu Masarova paní Dagmar Šepková. Ráda bych popřála všem dětem, rodičům i pedagogům příjemné prázdniny, plné odpočinku a radosti.